Ano, našel jsem tvůj telefon ve hře. Oh, can you help me please take you to the subway station? OK, můžeš. Hi. It's my phone, it's me. Jak se osvědčit? Because you can see my picture on the screen. Yeah, thank you. Oh, you're so kind. I would like to pay you. Yeah. Šaudu, otevři kočky pro příjem plateb. Děkuji. By the way, what kind of earphone is this? Does it make you understand English? S přidáním funkce simultánního překladu. Mluví anglicky. Okamžitě překládá, poslouchejte. Samozřejmě. Wow, China is so high tech. Tak, a dodatkovo dla potrze spotka model vending te zosta dodany napiš raport tygodniovi po angielsku. Šaudu, přehraj hudbu. It sounds like... Cítíš se nadšený, když tě zvuk obklopuje. Wow, it must be expensive. Není to drahé? Klikněte na odkaz níže. Just 100. Really? Ano, a také s nabíječkou s displejem není třeba hádat. That's awesome. Take me to your live stream, please. Pojďme. Říkáte, že inteligentní sluchátka jsou drahá, protože jste nenarazili na promo. Berlínský zvuk má dnes slevu. Připravte se psychicky, protože po použití můžete cítit, že jste dříve špatně utratili peníze. Mnoho lidí nezná pravidla nákupu sluchátek. Vyhněte se levným modelům z ulice, které ruší hudbu, a zvolte estetická sluchátka se zvukem. Nekupujte drátová sluchátka, protože se zamotávají a jsou nebezpečná. Zvolte ta s rychlým připojením a nulovým zpožděním. Vyberte voděodolná sluchátka, která lze opláchnout vodou, abyste se nebáli. Vyhněte se sluchátkům do uší, která mohou způsobovat bolest a rozvoj bakterií. Raději zvolte otevřená z měkkého silikonu, která dobře drží v uších, a nekupujte velké modely na uši. Vyberte estetická a pohodlná sluchátka z Bluetooth 5 hodin 49 minut se synchronizovaným zvukem a podporou hlasového asistenta na jedno kliknutí v hlučném prostředí. Navigace do Pekingu plánuje pro vás trasu. Přijímání hovorů je velmi bezpečné a pohodlné. Mám pro vás dobrou zprávu, řeknu něco, čemu může být těžké uvěřit, tak dobrá sluchátka mohou být nyní doručena domů zdarma. Klikněte na odkaz níže a získáte je se 7denní lhůtou.